jsem ve finále jsme spokojený, protože soupeř ve druhé půli měl 100% šance, ty kdyby proměnil, tak by se nám to horko těžko dohánělo. Úvod zápasu musím říct, že výborný, dali jsme rychle gól, ale přišlo mi, že nás to trošku uspalo a mysleli jsme si, že to odehrajeme na 1-0, ale tak to bohužel v přeboru nejde a domácí ukázali velkou kvalitu a strašně velkou chuť hrát. A klobouk dolů před nima, protože jako postupující je tam vidět ten elán, je tam ta práce zúročená. My jsme měli trošku smůlu, že nám zase vypadli po Dukle dva hráči a pořád musíme s tou sestavou rotovat, ale myslím si, že ten zápas jsme zvládli a s výsledkem 1-1 musíme být ve finále spokojeni. Mísí se ve mně pocit dobře odvedený práce s tím, že jsme dokázali s takhle kvalitním týmem držet krok. Troufám si i říct při vší úctě k soupeři, že jsme byli v tom zápase lepší. Druhý pocit, co se ve mně mísí, je jednoznačný zklamání, protože si myslím, že jsme tady ztratili dva body, kdy jsme byli v tom utkání lepší, vytvořili jsme si mnohem víc šancí než soupeř. Už po první půli si myslím, že to mohlo být 3-1, ve druhé půli jsme tam ještě dvakrát netrefili prázdnou bránu, prakticky z pár kroků. Ještě jsme tam měli další šance, nakonec se ujala až dalekonosná trefa do šibenice, ale jako klobouk dolů před klukama, že dokážeme s těma nejlepšíma takhle hrát a jenom nás může mrzet, že z těch dvou domácích zápasů máme jenom jeden bod, protože si myslím, že dneska jsme jednoznačně tři měli získat. Zápas skončil remízou, myslím si, že zaslouženou. Nováček Tempo předvedl jako dobrý bojovný výkon, my jsme věděli, co nás čeká, trenér nás na to připravoval, mají výborné strany, pravá strana opravdu skvělý zápas, ten tam centroval jeden balón za druhým. V prvním poločase jsme měli štěstí, že jsme se dostali rychle do vedení a pak už myslím si, že převzali otěže docela domácí, protože na nás se val jeden útok za druhým a skvěle nás v prvním poločase podržel gólman, který chytil 3 tutovky. Tak já si myslím, že remíza zasloužená, že oba dva týmy hrály velice dobře, jenom škoda, že jsme měli ve druhé půli spoustu šancí, které jsme nedali a mohli jsme mít dokonce i 3 body. Je to škoda, naše první velký derby s Bráníkem a nakonec jsme i smutný, že máme jakoby bod jenom. Myslím si, že jsme si zasloužili i 3. Tak nový hřiště je krásný, dobře se nám tady hraje, ale myslím si, že nějaký výkon nebo něco to nezlepšuje, že my bychom hráli dobře kdekoliv, ať hrajeme na Umělce nebo venku. Vždycky rádi bychom útočili na nejvyšší mety, ale už jenom tím, že ta sestava se prostě pořád točí a neustálí se, tak tím, že jsme nahoře po 4 kolech, kde jsme ze 3 zápasů venku vlastně získali 7 bodů, tak si myslím, že to je pozitivní a dává nám to klid do další práce, ale že bychom se vyloženě cíleně rvali o postup, určitě ne, pro nás je priorita to, ale hlavně ten přebor udržet pro další sezonu. Chceme hrát prostě pořád stejně, už loni jsme se přesvědčili o tom, že s některýma přeborovými týmama se můžeme měřit, hráli jsme s nima v poháru v přípravě, i ty nejlepší týmy v A třídě prostě ten přebor by asi hrály nějaký úrovni, takže jako není to asi o tom, jestli jsme nováček nebo nejsme, myslím si, že tady je dost dobrých kluků, který na ten přebor prostě má a cíl je jasný. Příští rok chceme přebor hrát prostě tady na Tempu, nechceme spadnout a když budeme vysoko ještě v umístění, tak to bude taková třešnička na dortu, ale jsme nohama pevně na zemi a i dneska se prostě v tom zápase ukázalo, že nám ještě nějaká asi drobná zkušenost chybí v tom, že takovýhle zápas prostě bychom měli jednoznačně vyhrát. Tak zápas s Tempem určitě bereme jako derby. Já jsem tady i trenérsky začínal, takže jsem vypsal nějakou prémii do kabiny. Nějaká nostalgie u mě proběhla a derby to rozhodně je, tak jsme kousek od sebe a myslím, že i domácí to tak berou. Tak s Bráníkem to derby určitě je, protože je tady nejblíž. Pro nás bývávalo největší derby Libuš a teď, když je Bráník, tak berem Bráník a jsem rád, že přišlo i hodně lidí a určitě viděli hezký fotbal. Tak je to dobře, že se nám v ofenzivě daří, ale říkám, pro tenhle zápas na Tempu, kde jsme dali jenom jeden gól, vlastně ze 2 šancí, co jsme měli, tak ta produktivita je dobrá, ale říkám, zase nám vypadli ofenzivní hráči, někteří nastoupili ze zranění nebo po zranění, takže je to příjemný, ale pokud to nepotvrdíme v dalších zápasech, tak to nemůžeme brát jako nějakou naší výhodu, my chceme pracovat hlavně dobře zezadu a to, co je dopředu a ty počet střelných branek je spíš takový bonus.
Thank you.